Și drži mi-e trošku. Tam to bylo počku, no, tam mají ten kapio postavené a ten hodně jsme jinak třetí hodně. Jsou mrzlo, že tam bylo počka na ulici Malířská. Můžeme pořád rovně, že je bráně. A už budeš vědět. Jestli to má nějaké trakší motory, nebo to táhá jenom to lahve? Andrej, zvyšuje, že je ukoračka. Já jsem to dělal.